Hrady jsou jako majáky souše. Jsou ozdobou krajiny, lákají, ale i varují. Jsou kamennými svědky našich dějin. Díky archeologům a hlavně znalcům hradům jimž říkáme kastelologové. O nich víme mnoho. Chtěli bychom však také ukázat, kde se hrady stavěly, v jaké krajině a na jakých horninách. A kde se vzaly ty miliony tun kamene, ze kterých jsou postaveny. Ukážeme, z čeho hrady jsou a na čem stojí. Vybrali jsme jich několik z různých částí republiky, z různých stavebních kamenů a různých období naší historie. Hrady nám připomenou středověk 13. až 15. století, čas rozkvětu našich zemí, ale i válek a úpadku. Praha je na starohorních sedimentech. Větší část Prahy, víc než polovina. A to platí i pro tenhle ostroh, my říkáme ostroh, takový jazykový výběžek z plošiny Strahovský. A na tom postavili na velmi vhodném místě celý ten hradní komplex. Málo kdo ví, že Pražský hrad je zaznamenán ve světové Guinnessově knize rekordů jako vůbec největší hradní komplex. Protahlý na délku přes 500 metrů, na šířku 150 metrů. Teď si ale představte, že to byl skalnatý povrch z drob, pískovců, jílových břidlic a to, aby mohli stavět, tak museli zarovnat. To byla strašlivá práce už, když tady stalo hradiště před 1500 lety. Zahrnuli to samozřejmě do stran, zarovnali a teď začala vlastně historie Pražského hradu a katedrály, naší katedrály, která z ní vyčnívá jako symbol vlastně nejenom Prahy, ale celé České republiky. A víte, že samotné tesání kamenů, úprava a vkládání do základů a do zdiva nebylo tak drahé jako doprava. No, když si představíte těch 50-80 kilometrů na těch valnících, nakládání a tak dále, no tak to bylo to nejdražší. No a další lomy patřily koruně, některé lomy patřily městům a ty se všechny snažili dodávat kameny a na tom vydělávat, ale samozřejmě stavitelé nebyli hloupí a kameníci, takže si pak vybírali ty, které jim nejvíc vyhovovaly, které se dali pěkně opracovávat a pěkně sázet do toho zdiva. Dávno předtím, než se na zámeckém vrchu nedaleko Hořovic tyčil hrad Točník, stál na jeho úpatí hrad Žebrák. Již ve 13. století tam bylo rozlehlé feudální sídlo, postavené z přitesaných kvádrů prvohorních rohovců. Na tomto místě nechal postavit král Václav IV. Hrad Točník. Bylo to na konci 14. století. Není to hrad nejstarší, pod ním stojí Žebrák, ten vyhořel. Václavi IV. Mu se to hrozně líbilo tady. Lovecké revíry kolem, no ale geologové se diví se té náhodě, že Václav IV. Si potom postavil ještě jeden hrad a oba dva na neuvěřitelně zajímavých místech z hlediska geologie. Máme tam Starohory, pak chybí Kambrium, Starohory byly vyvrásněny a pak se na nich usadili mořské sedimenty, usadili se ordovické rohovce, pískovce a z těch byl postaven právě tento hrad. Tenhle hrad je unikát, to je geologický unikát středostavebních kamenů. Je to jediný hrad na světě, který je postaven z rohovců, z ordovických rohovců. Neexistuje jiný hrad postavený z takového materiálu. Stojí na rohovcích, postaven z rohovců. Stojíme pod Karlštejnem. Karlštejn, král našich hradů, symbol naší historie.
symbol vlastně všech hradů naší země. Ten hrad je z vápenců. Vápencových hradů není mnoho, dalo potíže samozřejmě vylámat ty devonské vápence z podkladu i z druhého břehu Berounky. Ten hrad byl dostavovaný, on je z něho mnoha částí, studniční věže, Purkrabského paláce, Mariánské věže, velké věže. V té velké věži je právě ta nejslavnější kaple svatého kříže. V Mariánské věži je kaple svaté Kateřiny. Stavba hradu podle kronik trvala 9 let. Tím myslíme jen ty vnější budovy. Samozřejmě výzdoby, dlažby, ornamenty, dekorace, všechno to byly další a další roky. Všude pod hradem, naproti údolí, máme ještě dodnes zbytky lomů, kde se lámal kámen na stavbu Karlštejna. A to bude potřeba ohromné množství. 90% těch vápenců, říkáme jim vápence zlíchovské. Oni se vyznačují tím, že mají v sobě někdy takové černé pecky a vrstvy, říkáme tomu konkrece, a ty jsou tvořeny SiO2, oxidem křemičitým. To jsou vlastně silicity, křemité. Té stavbě nevadily, ale radši se jim vyhýbali, než aby je stavěli z nich právě. Karlovi IV. Se zalíbily i červené vápence z protějšího břehu Berounky. Rozkázal jich pár nalámat a dodnes je najdeme na hradě v dlažbě a v některých stěnách. K těm vápencům ještě později přibyly jiné kameny do armování, do ostění, do opěráků, pevné velké kvádry karbonských a křídových pískovců. Žulu tam najdeme. Hrad je vystavěn na žulové skále, která z hlediska geomorfologického tvoří mrazový srub. Skála se rozpukává tím, jak do těch puklin a trhlin vniká voda, která v zimě zmrzne. Tím pádem ten led rozšíří svůj objem a ta skála se stále více rozpukává a dělá to takové, vytváří to takové zvláštní útvary, kterým se právě říká ty mrazové sruby. Je to geomorfologicky významný jev. Žula je drobnozrná, dvojslídná a krásně lavicovitě odlučná, což je vidět pode mnou pod tou věží. Ta žula tady v okolí má historickou tradici, těžba žuly, protože tady dříve se lidé živili tkalcovstvím, ale potom jako doplňkový zdroj obživy právě si nacházeli tady na Mrákotínsku takové velké kameny, kterým se říkalo bluďák, murák nebo taky mugle, a ty rozlamovali klíny a kladivy a opracovávali ho jednak na stavební kámen a jednak teda potom na menší umělecké předměty běžné potřeby. Helvštín. Mohutný hrad postavený nad nejužším místem Moravské brány na vysokém návrší tektonické kry Maleníku vévodí širokému okolí. Helvštín patří k největším hradům v České republice. Byl založen v poslední čtvrtině 13. století slezským rytířem Fridušem z Linavy. Kopec Maleník je budován stejně jako hrad ze spodnokarbonských hornin, převážně slepenců, drob a jílových břidlic. Droby, což jsou prvohorní pískovce, zvětrávají do takových bochníkovitých útvarů. Tady tyto bochníky se sbíraly ve středověku a pravděpodobně byly používány jako náboje do praku. Na ušlechtilé kamenické práce byl ve zdivu hradu Helvštína použit krásný zlatožlutý pískovec, který pochází z české křídové pánve.
Hrad Pernštejn představuje perlu moravské středověké architektury. Tento hrad je postavený na skalním ostrohu v Nedvědické vrchovině, kdy je ten skalní ostroh vlastně obtékán říčkou Nedvědičkou. Ten skalní ostroh je budován přeměněnými horninami. My v geologii označujeme tedy odborně jako horniny metamorfované a i tyto horniny se vyskytují ve zdivu hradu Pernštejna. Co bychom tam tedy mohli najít? Najdeme tam především svory, dále tam můžeme najít také ruly. Ty ruly mají většinou takové růžové zabarvení. Když se pozorně podíváme na stěny hradu, tak uvidíme ostění oken, uvidíme tam krakorce, které podpírají arkýře. No a všechny tady tyhle články architektonické jsou budovány z takové speciální horniny, z horniny přeměněné, která se označuje jako krystalický vápenec, neboli tedy mramor. Ten mramor byl těžený tady v Nedvědické vrchovině u městečka Nedvědic a proto se tedy označuje jako takzvaný mramor nedvědický. Navštívili jsme hrady z Pískovců stojící na Pískovcích, hrady ze Žuly na Žule, hrady Vápencové na Vápencích. Ale ku podivu nejvíc našich hradů stojí na metamorfovaných horninách, tedy na rulách, svorech, filitech, amfibolitech. To je překvapení, ale zase ne tak velké. Vždyť mnoho hradů je v pohraničních, vojensky strategických oblastech, i třeba na Českomoravské vrchovině. Všude tam, kde jsou na povrchu horniny metamorfované.